Nechte někdo to ještě. Dobré, a za psama, jo? Tak je hodný, to jsou hodní psi, klídek. Tak, to je ono. Klid, aha. Tak, hodný jedený. Hodný. Dobře. To je můj pes, to je hodný pes. No, co ty urvanče? No, se musí dívat na chlapa taky trošku. Tak, tak. To je ono. Dívaj.